V sobotu 14. října se ve Vsetíně uskuteční 24. ročník jazzového festivalu. Zahájen bude v 18.30 a hlavní hvězdou je česká zpěvačka Daša a Pikey Pike Quintet. Vstupenky lze zakoupit i v předprodeji v kině Vatra. Už 100 nových občánků přivítali od začátku letošního roku na radnici ve Valašském Meziříčí. Slavnostní akt vždy zpestří vystoupení dětí z místních mateřských škol, rodiče si na památku odnesou kytičku a malý dárek. Do konce roku proběhnou ještě 4 vítání, 23. října, 6. a 11. listopadu a 13. prosince. Od pátku 3. listopadu proběhne na zimním stadionu na Lapači dvoutýdenní škola bruslení pro děti ve věku od 4 do 15 let. Zápisy do školy bruslení již začaly. Více informací včetně termínů naleznou zájemci na stránkách společnosti Vsetínské sportovní.